nějaké traily. Opa, nejde se pojídám do kamery, víš, jako ten trail hunter. Jakoby, dělám jim to, dělám zábavu těm lidem, oni nemají co dělat, tak čuměj na ty videa, vole. A už jsou tak zhovadili, že je nebaví čumět jenom na videa, oni by to chtěli ještě písničku, vole. No, takže nevím, kde jsem skončil. Vždycky traily, trail Dáša, vole, nebo jak se to jmenuje, což je teda dost zvláštní název. Pro trail, ale dobře. No. Mělo by to být jenom takovýhle doprava skillzóna, ano. Ano, mám perfektně přehoří, no, takže ježda, ne, tak to bude pád. No, to nedáš, já přímo do kotouče. Jdeme dál. To měl být asi skok. To nevím, co to mělo být. Dáška, tak změna pro naše odběratele, trail se nejmenuje Dáša, ale Dáška. Takže malá korektura jenom, vole. Ale zatím to teče moc hezky teda. Tak to bylo přes na předek. Dělávky. Jejda, to je do kopce. Proč? No, takže... Jim to tady chce rozmrdat zase.